Ale, co to vidím? Neřekli jsme si, že aspoň 30 minut před sezením toho necháte a budete přemýšlet o svým problému? Tak, Lidie, posloucháte mě? No, já myslím, že chcete začít. Jmenuji se Lidie a je mi 26 let a jsem závislá na svým robotickým prasátku Žeričku. Takže, jmenuji se Ctibor a možná jsem trošičku závislý na své práci. Prostě mám rád počítačové hry. A staříci, no, myslím tím svoje rodiče, tak ty vždycky popadne ámo, když to hraju. Oni si myslí, že jsem na tom závislý. To je přirozeně úplná kravina. Já když něco potřebuju vědět, tak si zapnu televizi a mám zprávy z celého světa. Já hrozně rád totiž píšu. Kolik SMSek tak měsíčně napíšete? 10, 20. To je různý, no, ale spíš víc. 50. 100. Denně teda myslím. Co to bylo? Flashback, vole. Já závislej nejsem, to tady tihleti ostatní jsou závislí. Tenkrát to byl ochlup. Ty! Bez těch jsou hovadě, to můžeš už půjde. Počupanej fracku! Žeričku! To je můj milář! Dejte mi ho!